Předpůsob jsme domácí. Jsou domácí. Ale proč fandane? Cesta byla ucházející, řidiči jeli jak mohli, řízky nedali, měli jsme vlastní sekanou. Bude to určitě naše typický Nymburgou. Hej a Nymburg. Hoši, pojďme. Pojďme do toho. A na konci zaspíváme. Hoši, děkujem. Tak na to se všichni těšíme, že vyhrajeme dneska jako fakt. Nymburg. Ahoj. Jedeme domů 600 kilometrů s radostí a budeme zpívat Hej a Nymburg. To je pravda, nechtěla bych brečet v autobuse. Tak, budeme pít a slavit. Tak.